Tak sluníčka naše, podívejte se, co ještě patří k jaru. K jaru patří i tady tyto krásné kuřátka. Tak já jim taky zaspívám jednu písničku. Pip, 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 pipky, pip, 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 pipky. Já jsem rádo, kde jsou slípky. Pip, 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 pip. U maminky je nám líp. Tak ahoj děti, blíží se Velikonoce a podívejte, koho já to tady mám. Krásné jehňátko a je to beránek. A já vám proto zaspívám jednu takovou valašskou písničku, kterou chodili naši ogaři nás budit. Metlička a jaloveček, to je dobré koření, to pomáhá každej dcerce od všeckého bolení. Neboj ty se, moja milá, neboj ty se, metličky, aspoň ti neopraší já tvoje bílé nožičky. Přeji vám krásné Velikonoce a bohatou pomlásku. Ahoj! No a podívejte, teď tady mám krásného jarního zajíčka. Tak zajíček patří taky k Velikonocům a zaspíváme mu písničku třeba. Běžel tudy zajíček, houby, houby, nesl kopu vajíček, houby, houby. Kam pak běžíš zajíčku, houby, houby, vem si jednu žemličku, houby, houby. Tak děti, zajíček patří taky k Velikonocům, tak doufám, že si ho hezky aspoň upečete. Ahoj!